Klidně se na tu babu obrať. Je to sice mrcha, ale já věřím, že i v takových bytostech existuje nějaký svědomí. Bývala to náramně uvědomělá dáma a pár lidí ten její třídní pohled nevydrželo. Včetně mě a mojich studií. Ale dneska je to už stárnoucí ženská. A na mladý kluky byla vždycky. Takže ti jistě vyjde vstříc. Eduard právě dostudoval pedagogickou fakultu a uchází se o místo. Poslušen čerstvé bratrovi rady, zaklepal na ředitelnu místní školy. Tak to by bylo v pořádku. Potřebujeme tu mladé lidi. A tak se stal Eduard učitelem v malém českém městě. Brzy si našel ve svém novém působišti dívku, která mu připadala krásná. Začal se jí věnovat s vážností téměř opravdovou. Jmenuje se Alice a je, jak se již na prvních schůzkách ke svému žalu přesvědčil, značně zdrženlivá a ctnostná. Ty věříš v Boha? Věříš? A ty? Já ano. Až dosud ho nikdy nenapadlo věřit v Boha. Pochopil však, že se k tomu nesmí přiznat, ba naopak, že by měl teď využít příležitosti. Jenomže Eduardovi se sprostá přímočarost lží příčila. Byla-li už lež nezbytná, chtěl i v ní zůstat co nejvíc podobný pravdě. Nevím, Alice, co ti mám na to říct. Jistě, že věřím.
Ale někdy ti mě napadají takové pochybnosti, víš? Jestli vůbec doopravdy existuje. Ale jak o něm vůbec můžeš pochybovat? Když vidím kolem sebe tolik zla... Právě proto musíš věřit v Boha. Bez něho by to všecko utrpení bylo nadarmo. Nesmíš o něm pochybovat. Možná, že máš pravdu. Chtěla bych tě ho naučit milovat tak, jako ho miluju já. Ticho. Když čteme, tak se musíme soustředit. Eduard po Alici nesmírně toužil. Avšak jednotvárné scenérie, v nich se povětšinou odehrávaly jejich schůzky, poskytovaly jeho touze jen zcela nepatrné možnosti. Ani Alice, nikdy ničím nevyrušená ze své uměřenosti, jich neposkytovala více. Docela ráda sice dovolovala, aby jí Eduard líbal, a po mnoha pokusech se nakonec smířila i s některými důvěrnějšími projevy Eduardovy vroucí touhy. Avšak uprostřed svého těla narýsovala přísnou a nekompromisní čáru, pod níž se rozprostíralo území svatých zákazů, území Mojžíšova odepření a hněvu Hospodina. A tak Eduard začal číst Bibli a studoval teologickou literaturu. Rozhodl se utkat s Alicí jejími vlastními zbraněmi. Podívej se, Aličko, když mluvíme Boha, tak přece pro nás není nic zapovězeno. Kristus nechtěl nic jiného, než abychom se všichni řídili láskou. Ano, ale jinou, než na jakou myslíš ty. Láska jen jedná. Svatý Pavel řekl čistému vše čisté. Jenom jestli ty jsi právě ten čistý. A svatý Augustín řekl miluj Boha a čiň, co se ti zlíbí. Chápeš to? Miluj Boha a čiň, co se ti zlíbí. Jenomže to, co se zlíbí tobě, se nikdy nezlíbí mně. Pust mě! Pust mě! Maličko. Pust mě! Ale... Pust mě, lidi zvíře! Pust! Ty mě nemáš ráda. Mám. A proto nechci, aby jsme dělali něco, co nesmíme. Vyučování do zborovny. Potřebujeme si s tebou pohovořit, soudruhu. Eduarda přepadl pocit naprosté vnitřní opuštěnosti. Cítil, že je zle. Jeho tušení se potvrdilo. Na programu přátelského a zcela neoficiálního rozhovoru je znepokojující způsob, jakým se Eduard projevuje ve svém mimoškolním životě, hlavně svými častými návštěvami místního kostela.
Hned zpočátku si Eduard řekl, že svého nedávno pořízeného boha zapře. A přizná se, že to je všecko šaškárna. Teď si však uvědomil, že to nemůže udělat. Neboť všichni od něho očekávají výmysly a vytáčky a jsou připraveni je odmítnout. Pochopil, že v této chvíli je třeba, aby zůstal podobný představám, které si o něm učinili, a pokusil se tyto představy korigovat. Ale ještě jednou opakuji. Musíme vychovávat mládež zdravou a bez předsudků. Máme přece za ní plnou odpovědnost. A vy přece musíte pochopit, že to vaše pambičkářství se s výchovou mladé generace rozhodně neslučuje. Soudruzi, jsme by tu přimli. Ovšem, vždyť právě proto tady jste. A nebudete se zlobit? Ne, jen mluvte. Já opravdu věřím v Boha. V dnešní době, soudruhu. V dnešní době. Já jsem věděl, soudruzi, že se na mě budete zlobit, když vám řeknu pravdu, ale já neumím lhát. Nikdo po vás nechce, abyste lhal. Jen mi prosím vás řekněte, jak můžete věřit v Boha? Vy takový mladý člověk. Dnes, když letáme na měsíc. Nemůžu za to. Já v něho věřit nechci. Jak to nechcete, když věříte? Nechci věřit, ale věřím. Ale v tom je rozpor. Soudruzi, je to tak, jak říkám. Já vím, že víra v Boha nás odvádí od skutečnosti. Kam by třeba přišel socialismus, kdyby všichni věřili, že svět je v rukou božích? No to by nikdo nic nedělal a každý by spal na Boha. V podstatě víra v Boha náleží středověku a... To právě. Tak prosím tě, proč chodíš do kostela, když tohle všechno víš? Protože věřím v Boha. Ale v tom je rozpor. Ano, já uznávám, že by bylo lepší, kdyby opravdu nebyl, ale... Když já tady uvnitř... Já, soudruzi, myslím, že lidé, kteří se nemohou rozloučit se středověkou vírou, patří do středověku. A na naší škole nemají co pohledávat. Nemám ráda, když se stínají hlavy. Soudruh byl upřímný a řekl nám všechno tak, jak to je. Musíme si toho na druhé straně vážit, že? Prosím? Já myslím tak. Boj mezi starým a novým probíhá nejen mezi třídami, ale i v každém jednotlivém člověku. Takový boj probíhá i uvnitř soudruha. Ano. On rozumem ví, ale cit ho táhne zpátky. Musíme v tom boji soudruhovi pomoct, aby i jeho rozum zvítězil. Ano. Vezmu si ho sama na starost. To můžete nechat, to přestane samo. Na co máte chuť? Na trochu kávy? Ani ne. Ne? Tak snad na alkohol? Kdybyste měla koňak. Koňak? To nemám. Ale trochu červeného vína. Posaďte se, prosím vás. Co pořád stojíte? Myslím, že je tady daleko příjemnější prostředí pro naše přátelské schůzky, než ředitelna. Nemyslíte? No, máte to tu hezký. No, děkuji, nestěžuji si. Pro samostatnou ženu je to docela dostačující. Tak a na zdraví. Velice by mě
mrzelo, kdybyste mě pokládal za nějakého inkvizitora nebo dokonce policajta. Chci, abyste pochopil, že z mé strany jde jaksi o přátelskou pomoc ve vašem dalším vývoji. Ano. Bůh, to je... krásná smyšlenka. Ale budoucnost lidí, Eduarde, to je skutečnost. Vy jste ještě mladý člověk. Stojíte paličatě za tím, co věříte. Nikdo vám tak nerozumí jako já. Nikdo. Já jsem byla taky tak mladá jako vy. Já vím, co je to mládí. A vaše mládí se mi na vás líbí. Jste mi sympatický. Vy mi taky. Opravdu? Opravdu. Prosím vás, já taková stará ženská. Vůbec nejste stará. Nahoru se mi líbíte. Nelžete? Víte, že nesmíte lhát? Já nelžu. Vám se líbí plavovlásky? Hrozně. A proč jste se za celou tu dobu, co jste na škole u mě neukázal? To je taková trapná věc, víte. Já jsem se styděl, protože by řekli, že vám podlízám. Ale teď už se stydět nemusíte. Teď je přece usneseno, že se se mnou musíte občas scházet. Abys věděl, mám tě ráda. Na nic mi neříkej. A ty jsi mi nic neřekl. Proč jsi mi nic neřekl? Co jsem tě měl říkat? To jsi celý ty. Jiní by se vytahovali a ty mlčíš. O čem to mluvíš? O tom, co se ti stalo ve škole. Pšt! Ticho! Prosím tě, jak to víš? Všichni to vědí. Předvolali tě. Vyhrožovali, ale ty jsi neodvolal. Nic mi neříkej. Při své další přátelské návštěvě Eduard pochopil, že vstoupil do situace, jejíž vývoj je neodvolatelně předurčen. Právě ona láhev byla novou dekorací, podle níž bystrý muž musí okamžitě rozpoznat, že kostelní aféra už naprosto není tím, oč jde. Eduard si uvědomil, že musí být ve střehu. Jedno vám závidím, že jste tak mladý. Ještě nemůžete vědět, co je to deziluze. Co je to zklamání. Ještě vidíte svět plný naděje a krás. Ale já ho chci taky tak vidět. Tak jako vy. Že nejsem otravná ženská. Že ne? Že ne? Ne. Budeme tančit. Kam stopy lidí nevedou, kam mohou jen ti, kteří štěstí dát dovedou. Tam mě hledej, až se drá. Tam je cíl, ať
víš. Usídnej a neříkej, že ne, a neříkej, že to nevíš. Pusti tiše, až mraky měsíc rozplenou. Tak se dej, mám cestu známou, stále to. Stopy lidí nejsou znát, kam mohou jen ti, kteří štěstí dovedou dát. Usínej a zvony zlacené zazvoní, a ty to víš. Usínej a neříkej, že ne, a neříkej, že to trefíš. Pusti tiše, až mraky měsíc rozkvetou. Pak se dej na cestu známou staletou. Najdi si ten, kde stopy lidí nejsou znát. Tak mohou jen ti, kteří štěstí. Počkej. Jsi oblečený? Eduard cítil, že jeho tělo bude s největší pravděpodobností sabotovat jeho snaživou vůli. A to jej uvedlo do neuvěřitelné paniky. Ne, proboha, ne. To je hřích, to by byl hřích. Jaký hřích? Žádný hřích není. Ne, to já, nesmím, to nesmím. Klekni. Klekni. Dej ty ruce pryč. Sepně. Modli se. Oče, modli náš, se, ať nám Bůh odpustí. Na nebesích posvět. Nahlas. Oče náš. A náhle se stalo cosi neočekávaného. Jeho tělo odvolalo svou pasivní rezistenci. Tvá, jak v nebi, tak i na zem. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpust nám naše viny, jakož my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás pokušit. Zbav nás ode všeho zlého. Amen. Vlastně mluvit pravdu. Co nás k ní zavazuje? A proč vůbec pravdomluvnost pokládáme za ctnost? Potkám se například s bláznem, který bude tvrdit, že je ryba. Všichni jsme ryby. Mám se s ním hádat? Mám se před ním svlíknout a ukazovat mu, že nemám ploutve? Mám mu do očí říkat, co si myslím. Kdybych mu řekl jen to, co si o něm doopravdy myslím, tak bych začal vážný rozhovor s bláznem. Sám bych se stal bláznem. Tak je to vlastně se vším. Co nás obklopuje. Když nechci brát vážně blázny, stát se jedním z nich. Pak musím hát.